Vážení a milí přátelé, Gregorek srdíčkový, chlapeček úžasný. Je to taková tlamička propadlá, kocourková na nás kouká, on nemá zoubky. A vlastně teďka řešíme, ještě se přihnala virózka, ono je to tak, že v oslabení se může cokoliv přidat, cokoliv přihnat. A chlapeček užívá léky, on mě duce, on mě chodí vítat, ale samozřejmě se drží zpátky, já mám foťák v ruce. Přišel zubožený do útulku, ouška v obrovském hnisavém zánětu, z jednoho ouška vypadl kus hmoty, ukázalo se, že je to adenom. Nikde není psaný, že tam nemůže být nějaký bubák do budoucna. Měl zvýšenou hodnotu ledvinovou, 7A, ta je ale taky proměnlivá, je to předzvěst onemocnění ledvin, zvýšenou jaterní hodnotu. My jsme mu podpornými prostředky a vlastně podařilo se nám tu krevní zkoušku srovnat, tu biochemii, že už jsou ledviny a játra v normě, ale může to být proměnlivý. Měl obrovský zánět, kterého se nedalo jen tak zbavit a teď už nám to jde ten zánětek dolů. Nicméně přehouplo se to ve virózu. Jak je těličko oslabený, jedno se přidává k druhému. Vyhráno rozhodně nemáme a byl výrazně anemický, když přišel do útulku. Takže tam bylo spousta událostí, spousta okolností. Hovínko z laboratoře vyšlo, že tam je masivně vlastně bakteriální střevní problém a tak dále. To všechno je vždycky potřeba srovnat. A tak, jak my se radujeme u některých kočiček, tak záhy vždycky může přijít nějaký zlom, může přijít něco, co se může pohnout na velmi dobrou stranu, ale taky na tu druhou. Takže my s tím nějakým způsobem pracujeme a tak dále. A vy se mějte krásně a my se zase ozveme s novinkami. To je jasná zpráva, jasná věc.